Charita Česká republika provozuje stovky služeb pro naše občany, to znamená pro seniory, stacionáře, domácí ošetřovatelskou a pečovatelskou službu. Tyto všechny služby jsou nadále zajištěny bez omezení. Nikdo se vůbec nemusí bát toho, že bychom naše občany v tomto nějak ošidili nebo krátili, ale prostě naše místo je pomáhat také v této situaci, která právě nastala. Nikdy nevím, co mám těm lidem vždycky říct, jako když takhle začnou argumentovat, co naši lidi a vůbec vlastně celé to zpochybňovat, jako celou tu situaci a tu hruzu. Budeme tady pro všechny lidi, kteří budou potřebovat pomoc a budeme pomáhat, dokud nám naše síly na to budou stačit.